Klasika, spawning pool, prvníma dvěma zedlingama scout. Už jsem říkal minule, tak proti zergům nerad hraju. Stavíme queenu, budeme ho scoutnout, postavíme baneling nest. Půjdeme na to. To bylo zajímavý. Musíme se vyhnout tomu overlordovi. Jeden dobrý hit a je konec. Přesně proto nemám rád Zerg versus Zerg, protože úplně přesně to samý mohu udělat i on mě.